Sotto è uscito una tacci dovrì. Величку. Велику. Потім велику. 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 Почим тебе? Була на велика. Co? Jo. Vilík chrápe, chtěla jsem, aby šel za mnou. Chceš na něm klusat? Nevím, asi ještě ne. Já bych klusala vedle tebe. Bych ho vedla. Ještě nedělá tak dlouho, co? A já jsem na něm seděla a klusala jsem. To ti nevadí, že? Už bude klusat, už bude. Musíš se jenom vyrovnat se svou zhnilostí. Teda neřekla. No vidíš to. Vilíčku, ty jsi se vyspinkal. Pojď za mnou, pojď. Hornej koníček můj, no, ty jsi můj koníček. Hlavný koníček. No jo. Jo! Nebo.